Gump. Takový zvláštní jméno. Pes, který naučil lidi žít. Filip Rožek. Hned tři neznámí. Filip, Rožek a Gump. Teď zbývalo jenom to, jestli to mám číst nebo ne. Je spousta knih, do kterých se vám nechce. Spousta knih, který odkládáte, pořád si říkáte, to bych si asi měl přečíst, to je přece taková klasika. Tak jsem toho Gumpa si tak odložil, že si ho přečtu, uvidíme kdy. Ale zvláštní je, protože jsem milovník psů a psy mám strašně rád a máme psy, měli jsme psy vždycky, dokonce smečku, tak jsem po té knížce šáhnul hned první den, co jsem jí dostal. A co čert nechtěl, ono to vůbec nebylo špatný. Já jsem říkal, rozečtu to, uvidím, dočtu to někdy jindy. A přišla strana 36, mě vyhrkly slzy do očí. Říkal, co se to děje? Jak to, že já, starý cynik, střelec, člověk, o kterém si plno lidí myslí, že na place křičím, když já na place jsem hrozně hodný. A najednou tak ty oči začaly vlhnout. Čtu. A dočet jsem to, přátelé, v jednom tahu, úplně až do konce. Vůbec jsem o toho neotrhnul ani oči, ani uši. Dokonce ani svou žízeň, kterou většinou mám, ani jsem nešel do sklepa pro víno, ani jsem si neotevřel pivo, dokonce ani moji nejoblíbenější skotskou jsem si nedal. Dočet jsem to a věřte, nevěřte, ty slzy tam v těch očích byly do té 36. stránky až úplně do konce. Nadech jsem se a říkal jsem si, do pytle, to by byl celovečerák, to by byl film. Konečně to, co miluju, že vlastně nemluvějí lidi, že neříkají hlouposti. A nakonec ten pes, ten je mnohem chytřejší než ty lidi, když ten říká tak krásné věci, má krásné hlášky. Když ten pejsek, ten je vlastně šikovnější než spoustu scénáristů, protože on mluví svým vnitřním hlasem a vy máte pocit, že mluví ten pejsek. Vy nemáte pocit, že to někdo napsal. To je tak udělaný, že když žijete s tím pejskem, zvláště my pejskaři, protože to je jasný, že pro psa nikdy neměl, zase ale může propadnout do světa, který nikdy nepoznal. Myslím si, že to je obdivuhodný, že to je zajímavý, že to je, pro mě to byl okamžitě film, já jsem to všechno viděl, já jsem viděl ty obrazy, tak asi ta deformace té profese toho kameramana je obrovská, takže já to hned vidím, jak ho zavřou, jak ho chytají jako škrtí a tak dále. Nechci předvídat, co se v knížce uděje, ale pravda je, že to je obrovský obrazový potenciál pro citlivý čtenáře, který si můžou pod tím něco představovat. Nehledě k tomu, že ten Gump nám představí ten svět, který možná my vůbec neznáme, vůbec nevíme. I já, který mám psi tolik let, i já si jim najednou nějak víc věnuju. Já toho našeho medvěda nějak víc hladím. Takže pro mě je něco výjimečného a opravdu po možná 10 letech velká energie i k tomu natočit film, který by nám vyprávěl pes, ale vyprávěl by ho třeba jenom obrazem, jenom bychom viděli, co jemu se děje a pár jeho geniálních hlášek, které v té knížce jsou opravdu strašně, strašně hezký, třeba pro mě v mém věku mít prostě lahvičku smrti a lahvičku života je něco takového, že to rozhodnutí jenom, jestli jdeme tady nebo tady. A na té veterině, když ten pejsek pozoruje, jestli teda jde na to uspání, nebo se někdo pokusí ho zachránit, tak vidíte, já se dojímám už i teď, protože to je něco nádherného.